Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still feel less hard at 23. And I'm thinking about. Rozumíš tomu? Možná. Já vím, ty jediný, kdo mě stojíš. Všimáš si, co robím, zahujmeš se o mě. Jsi úžasný člověk. A já si bez těma nevím představit život. Jsi můj nejlepší kamarád.